Čau lidi, dneska si tady dáme takové videjko z fingerboardu a můžeme začít. Tak jdeme zkusit olíčko. Nevadí. Ještě to zkusíme. Teď jsem dál. Nebo dáme si první manuál. Teďka si dáme nose manuál. A teď si dáme třeba... spadl mi fingerboard. Dáme si třeba beko. A tak nevadí. Nějak mi to dneska nejde. Zkusíme si nějaké kombíčko. Tady si dáme grind. No. Tak, dobré. A dáme si třeba bunnyhop ne. Spadl mi fingerboard. Dáme si znova tak. Dobrá, a jdem to tady trochu vyčilovat. Tak já si to tady položím. Takové krátké video a dávejte lajky a odběry. Čau.